Čus, vítám tě u videa, kde si ukážeme další tému keycaps. Jestli jsi neviděl první video, doporučuji se na ně podívat. Dnes tu máme takzvané pudding keycaps. Tyto keycapy mě stály 161 korun. Bohužel ale momentálně nejsou dostupné v černé variantě. A tak dám do popisku odkaz na podobné, kde se cena pohybuje okolo 250 korun. Tyto klávesy by měly mít horní vrstvu vyrobenou z PBT, která je odolnější vůči oděrkům a masnotě, a spodní průhlednou vrstvu z ABS, která zajišťuje průhlednost a také dobré rozptýlení RGB podsvícení. Tady už se můžeš podívat, jak klávesy vypadají přímo na klávesnici. Po vyzkoušení celé řady režimů mi přišlo, že nejlépe vyniknou duhové efekty nebo různé jednobarevné módy, protože u složitějších efektů se barvy až příliš slévaly, což na mě působilo už trochu přehnaně a výsledek se mi tolik nelíbil. Z toho důvodu jsem se vrátil k originálům. Před soundtestem tu mám menší upozornění. Při vydělávání těchto keycapů jsem si s nimi vytahal i switche. Drží opravdu natěsno a měli byste to brát v potaz, pokud se vám přestanou líbit. Díky za shlédnutí, můžeš nechat like a odběr, zatím zdar.